Takže ahoj. A já jsem se teda dneska rozhodl, že zkusím po zimě trošku tady oživit, nebo zkusit, jestli nastartuje moje MZ. Benzín tam je teda loňskej. Co tam je? Si promícháme trochu. Uvidíme, jak si povede, no. Foukneme kola. Foukneme kola. Pak teda zkusím nastartovat. Nikdy. V loni taky nebyl problém po zimě. No. Tam nějakých. Klidně na tři. Zadní kolo trošku. Je to teda zaprášený, sice to mám doma. Ale šmudovat to tam nebo přikrývat, to se mi taky nechce. Což si budem povrat. Přijdeš domů, tam to sníh. Nebo je hnusně. Tak ten pohled ten je nezaměnitelný, no. Tak tady to je hodně slabý. Takže ji fouknem. Jako přemýšlím, že tuhle tu gumu asi to jsem tenkrát kupoval na rychlo. Samozřejmě cena zvítězila, ale uvidím, jestli ji tam nechám, nebo jestli tam dám mitasku, jako jsem dal dozadu. Já teď nevím, jestli originály tam byly nějaký mecelery, nebo já nevím přesně, co to bylo. No dobrý. Mám na to super obuv. Takže ji prostě zkusíme, no. Baterka teda slabá, ale to je jedno. Ona půjde. Nádrž teda jako zkusil trošku promíchat, ale prostě to je, jak se to usadilo přes zimu,
no karburát, nebo do karburátoru tady, do kohoutu, no a ten volej tady měl teda asi větší koncentraci a tím pádem no prostě to nabralo a takže to je moje MZ, no. Má to nějaký teda neduhy. Samozřejmě někdo zná, tak jo, tady říkám každý rok nechám udělat sedlo přes zimu. Pak si to teda vždycky rozmyslím. Letos teda máme jet na tom s tím nějaký čundr. A je mě prostě líto toho originál sedla. Protože že, co si budem povědat, já vím, že tohle nikomu neříká asi nic, ale mě jo. Jo, tady taky. Prostě nesmí to zmoknout, no. Jak tam nateče ti voda, tak máš mokrou prdel, že jo. No a jinak nějaký takový voděrky na tom jsou. Tak je to 89. rok. Ale jak říkám, no, já ji používám, jezdím na ní do práce a když teda opravdu neprší, tak se dá říct, že jezdím od jara do podzima. Když teda chci nějaký větší nákup nebo to, tak jedu samozřejmě autem. Jinak tady mám vždycky pověšený ty držáky na ty brašny. Ale to jsem řekl, že letos to tam dám až těsně před čundrem. Protože je to takhle hezčí, no. Takže budu jezdit do práce s nějakým ruksakem. Je to taky trošku propouští těsnění, ale to jsou věci, co k tomu patří, že jo. No, takže MZ a já jdu asi na sebe hodit nějakou bundu. Ofouknu ji trošku od prachu. No a asi to půjdu tady jenom k rybníku, nebo tadyhle jenom prostě do vedlejší vesnice a zpátky projet. Jen tak, no, není úplná zima, ale že jo, co si budem povídat, je 1. nebo 2. března. No, nejhorší, ne?
Takže první jízda netrvala ani 100 metrů a tady to vypadá, to je dobrý. Musím tadyhle rozdělat tadyhle domeček, povolit to a zkusit se podívat, co se stalo. Mám takový pocit, že se to tam předalo lanko spojkový. Jo, takže takhle to začíná. Teď teda zdechla, ale jako dobrý, no, první projetí po zimě teda, odevřený hladí, něco vlítlo do boka. Myslím si, že nebude problém, no. A jedu to teda uklidit. Nějaký věci zkontroluju na tom a bude to dobrý.
No, takže malá oprava a malá projížďka. Nevidím v tom problém, ještě se podívám teda na svíčku a jinak nevidím problém, no.